Čechách a opravdu, co se může stát, jak se říká, na po. Namíří přes celé hřiště, ale už je druhý golman, který dal gol. Čas. Vyhrála nějaká doba, tak jak se cítíš po tom zápase? Tak teda se cítím už dobré, už je to dobré, ale že v ten moment se tam přisadl nohu, tak nebylo to ideálně. Špatné střídání Bartovič. Ani v tomto případě. Nahazovaný kotouč Jelínek tam výborně se snažil změnit směr letu. Dobrá se ke střele. Blížňák v možnosti a kotouč je podle všeho pod. Za ty 3 body strašně potřebujeme a doufám, že nás to nakopne všetkých tento zápas a že to přenesíme dále a urobíme nějakou šnuru. Prohlídli jste si hromadně už výsledky Pardubice? Vůbec nevím. Vůbec. Thank you.